Legendární zápasník Gustav Frištenský by měl jistě radost. Siláci na Hané rozhodně nevymřeli. Přebor středních škol v silovém pětiboji v Legends Gymu v Olomouci toho byl důkazem. My to pozorujeme, protože máme z 95% chlapeckou školu a ty děcka všechny chodí do fitek, dělají nějaký MMA, jo, dělají prostě tady tyhle věci a tak jsme je chtěli v tom podpořit. My jsme vycházeli první ze silového trojboje, to znamená bench press, dřep a mrtvý tah, ale nechtěli jsme, aby to bylo čistě jenom o té extrémní síle, ale chtěli jsme tam dát více něco, co se týká i atletiky, to znamená, máme tam i trojskok z místa s nožmo a máme tam i zhyb nad hmatem. Premiérového ročníku, který pod záštitou kraje uspořádala střední průmyslová škola strojnická v Olomouci a Legends Gym, se zúčastnilo 45 siláků z 15 škol z Olomouce a okolí. Aby bylo hodnocení co nejobjektivnější, při benchpressu a dřepech se závaží na čince určovalo podle hmotnosti závodníka. Šli jsme na 75 a 70% tělesné váhy, ale hlavní ten důvod bylo taky, aby jsme eliminovali zranění. V jednotlivých disciplínách padaly úctyhodné výkony. Ti nejlepší zvládli 50 dřepů, 33 opakování v benchpressu, 59 v mrtvém tahu a 23 zhybů. V trojskoku bylo nejvíc 9,5 metru. Zkoušel jsem to jako ve fitku, jako normálně s tou váhou, kterou jdu teďka a bylo to hrozný, je to hrozný. Jako prvních 5 až 20 opakování na všechno je v pohodě a pak už to je na krev, no, jako. Která disciplína je nejtěžší z tvého pohledu? Pro mě určitě zhyby. Jsem těžký takže se to špatně zhybuje, no. Kolik jsi jich dal? 11. Já si myslím, že určitě jsme to nepodcenili, makali jsme tvrdě každý den, co na to říkáš, Přikec? 3měsíční příprava, šli jsme postupně od objemu do intenzity a myslím si, že vyhrajeme. Není co dodat. Sebevědomí trojice z Litovelského gymnázia bylo zdravé. Ovládla soutěž družstev a Martin Příkopa převzal plaketu pro absolutního vítěze pětiboje. Určitě to vystavíme v naší aule krásného gymnázia na Opletala v naší vitríně. Já jako tělocvikář musím podporovat a chci podporovat pohybovou aktivitu v jakékoliv formě. Přemýšlím, že znovu začnu s nějakou pohybovou aktivitou, ale vzpomněl jsem si, když jsem se hlásil na fakultu tělesné kultury, že jsem udělal 22 zhybů, stejně jako vítěz, ale bylo to skutečně asi před 30 lety a 30 kilogramy. Teď by to bylo asi kolik? Možná 3. I díky podpoře Olomouckého kraje by se mohl stát přebor v silovém pětiboji tradičním zpestřením středoškolského sportovního dění. Tak se těšme na další ročník.